Dobrý den, já se jmenuji Kateřina Razimová a jsem česká reprezentantka v běhu na lyžích. Fakultu ekonomickou Západočeské univerzity jsem absolvovala v letech 2010 až 2017. Na fakultu mě dovedly vlastně dobré reference mých kamarádů a to, že jsem chtěla studovat ekonomický obor. A jsem ráda, že ty dobré reference kamarádů se mi potvrdily a že jsem na Západočeské univerzitě mohla studovat. Mimo vlastně toho vzdělání mě univerzita dala spoustu kamarádů do života, cíle, vědomost, houževnatost a vytrvalost, která se mě teďka obzvlášť ve sportu hodí. A univerzitě bych ráda popřála do dalších let jejího působení, aby měla spoustu spokojených absolventů, kteří budou úspěšní nejen na tom akademickém poli, ale i v běžném životě, aby vlastně dělala těm studentům radost a aby dál měla tak dobré renomé, jako má doteď.